Já vás vítám dalšího dílu na hru Hogwarts Legacy a tady jsme to v minulé epizodě ukončili a my jsme momentálně pod knihovnou. Jsme v zakázané oblasti a měli jsme se mít s profesorem Figem, ale ředitel si ho povolal na kobereček, když se to tak řekne. A tak nám nezbylo nic jiného, než se domluvit se s tím Sebastianem, aby nás když tak naučil nový kouzlo, nebo aby nám jako pomohlo se sem dostat. Tak nám teda pomohl se sem dostat, naučil nás nový kouzlo neviditelnosti. A asi budeme něco mít tady zajímavého, takže už se na to těším, takže jdeme na to. That's it. Možná by neuškodilo, kdybych já si místo toho reparát dal Lumus, přesně. To je zase další šála. Revelio. Where might this lead? To byla nějaká rychlost? Kde to jsme? Jo, my jsme prošli těma dveřma, OK. A tamhle je zase nějaká ta potvora. Revelio. Accio. Nevím, co na to víc platilo, ale... Počkejte, to je co? O, nějaká čestka. O, nějaká zajímavější. Levioso. Not surprising. Guards at the ready. Protect! To jsme trošičku dojbali. Jo, získávání kombíček. Počkej. Naše jako starověká magie se hromadí. Aha, a když už to potom úspěšná komba s více než 10 zásahy začnou generovat vylepšení. Nebo jako tu starověkou magii. Jejich sbírání to naplní ten náš stav. Aha. A něco, že to obnoví malé množství zdraví, OK. Jo, to se potom aktivuje tady těma tlačítky. OK. Revelio. Něco málo jsme si přeložili.
Accio. Aha, to jsme dojebali. Takhle. Má se tady v tom ještě no way. A tady? Tady asi nic. To je jenom takový stojánek. Jo, ale počkej. Já se potřebuji dostat na druhou stranu. Tyjo, teď se málem spadnu. Oh! Tykra, a teď jsem zase málem spadl. Ok, moc dlouho se to neudrží. Dobrý vědět do budoucna. This must be the way forward, but to where? Jo. Chápu. Levioso! Revelio! Nearly there. Best keep my wits about me. Já jsem jí rukavice a pičovinky, takže já se podívám teda na to, co tady máme. Na náš nový gear. Tak, tady to nám získá teda o 3 toho víc. To vypadá úplně příšerně. Klobouček máme furt takový, jaký máme. Tady to nám přidá 15. Tady to co? Takže tady ty věci ostatní jsou slabší. A tady toho máme docela dost. Tady to bohužel nemůžu, ale tady to nám přidá 3. To je dobrý. Jsme tak nějak vybavený. Tak, sranda začíná za 3, 2, 1. Levioso! Stupefy! Accio! Potato! Tak, to jsme docela zvládli.
levou zadní. Tak, akorát škoda, že se nemůžu podívat tady na tu druhou stranu. Tam totiž se nachází truhla. Mě by zajímalo, jak se tam dá dostat. Jo, už to vidím. Počkej, něco je špatně. Aha. Tyjo, to nepřeskočím. Aha. Tyjo, já jsem opravdu šel pro něco, co je slabší, než momentálně mám. Tak vypadá to, že tady už bude ten konec. It is a book after all. Revelio. You wanted to see me? Headmistress Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isadora Morganach, welcome. Professor Rookwood, Professor Bakar. We understand that you are adjusting well to life at Hogwarts. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. I cannot thank you enough for what you did.
We were glad to help. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly real to me. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we've never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. But let us not get ahead of ourselves, Miss Morganach. Before I can train you to wield such magic, you must first master all that Hogwarts has to offer. A magic this powerful can do great harm in the wrong hands. It must be wielded by a select few. As such, we ask that you not speak to anyone about what we have discussed here today. Sebastian! Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. I'm afraid I must take this to the headmaster. But that being said, Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say? Ty vole, má průser, klukušata. No a co my? Kde je? Tamhle? To si jako nepromluvíme nic, nebo jako budeš hrát uraženou, nebo co? Co budeš dělat tedy? Jsi nasranej? Tak tady někde ten klíč poletuje, že jo? Když už jsme tady, tak bychom ho mohli rozplácnout. A nevím, kde se nachází. Tamhle. Tak. Bylo trošku pozdě, ale dobrý. Hra mi to přijala. Tak, teďko musíme za profesorem Figem. Bychom mu řekli, co jsme teda viděli, našli a td. Tady se to načte, tady. Tak, už tam skoro jsme. Jo, takhle my jsme tady museli asi počkat ještě. To není dobrý. You cannot be serious.
goblins, working with rookwood. Makes no sense. It is rather unorthodox, to say the least. Unorthodox? It's inconceivable. It's... Ah, Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare me the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive, Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Perhaps this book will explain. I'll have to take it with me to London. The headmaster has insisted that I speak directly to the minister about George's death. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. There's more to magic than spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Oh, and don't neglect your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Jo, to já je nedbávám. Naše přátelé. Protože... Počkej, kudy se leze ven? Je tudy. Mi říkala, abych nezanedbával svoje přátelé, že se od nich ještě můžu jako dost naučit a tak. To je pravda samozřejmě, ale máme nějaký úkol ještě. Dostali jsme teda nějakou poštu. Získali jsme ji od Nacaj, nebo jak se jmenuje. Tak, sejdeme se v Louvre. Pardon. Špatně zase mluví, tyve. Co nejdříve, abych se tebou promluvila. Možná by bylo nejlepší to udělat mimo, jakože venku, mimo hrad. OK. Jestli se mnou chceš promluvit venku, jo. Tak, tady to je co zase? Je na čase prokázat svou bojovnost, nebo něco takového. Zjistit, zde máme nového školního šampiona. Sejdeme se na obvyklém místě pro finálové kolo. Co tady něco jako skřížení hůlek nebo něco takového, nevím přesně, jak se to jmenuje tady jako u nich, jo. No, tréninková figurína je stále k dispozici. OK. No a od profesora Figa to už jsme vyřídili, ne? No, to už jsme vyřídili. No, tak my se podíváme ještě tady do... Tady v inventáři už nic nemáme, OK. Tady taky nic nemáme, máme 1350 peněz, OK.
A mohli bychom jí něco prodat, ne? Inventář přece jenom už trošičku víc plnej. Ne, to bude tady gear. Já se podívám, 20 z 20. Aha, my to máme úplně plný, dobře. Takže mi to nějak... Tady to zlatý si musím nechat, tady to legendární. To bohužel ještě nemůžeme nosit. Jo, už to vím, proč je to zamknutý, tady to vidím, teď je to na level 16. Ježíš, já jsem takový idiot. Ono to sice je na level 16, ale má to jako příšerný ty. My získáváme to oblečení, ale ono to dostanete jakože na vaší úroveň, jo. Počkej, my jsme level 15. A já myslím, že jsme level nějak... Ježíš, ty vole, no to strašně rychle utíká. Ty levely. No tak to chápu. Takže ostatní věci bych mohl potom prodat. Ty, co jsou jakože horší a tak. And it might be best to do so outside of the castle. No, tady je Sebastian. No počkej, co se děje? Co se děje? No ty právě jsem dostal od ní poštu o setkání tady někde, jo? Počkej, to je ta, ne? To je ta chajda toho, ne? Hagrida, ne? Něco takového. Jo, musíme mapu světa. Tak, tohle je mapa světa. Tak, co tady máme ještě dál? Zajímavosti. To já vím, že to je pokrytý mlhou ta mapa. Což jakože omezuje to, co můžeme momentálně vidět. No, nepovídejte. Takže jasně, že se bude zobrazovat jenom to, co jsme objevili. Tak, tady to je co ještě? Vesničky jsou malé komunity po celém světě. Aha. Co dál? Toto je Hamlet. Hamlety poskytují nové příležitosti pro prodejce a vedlejší úkoly a sběratelské předměty. Dobře. Tak a tady no jasný, budeme odstraňovat mlhu při prozkoumávání. Have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you and then proceed to see me in my classroom. Jo, ono mi to i čte, ty zprávy, OK. Tak, my to teda dočteme. Mlhu odhalíme více z mapy, čímž odhalíme nové příležitosti, jako jsou ty města, vesnice, potom dungeony, jakože, no prostě dungeon, nevím, to jsou něco jako jeskyně, jestli si správně pamatuju, a kempy a mnoho dalších míst. OK. Tak a já se podívám teda, co mi to tady přišlo za zprávu. Tak, tady to není ono. Tady dokonce máme na jaký level to je. Na 4 a tady to je na level 3. A tady to je co? No jako herb je jakože rostliny, ale biologie nebo jako herbologie, nebo jak by to je, rostlinologie. Třída, víte, jak to myslím prostě, no prostě hodina pěstování si myslím, nebo něco takového tam bude, která vyučuje profesorka Garlic v greenhouses. Počká, nejsou greenhouses něco jakože skleníky? No, jako dávalo by to docela logiku, takže, ale na to bych chtěl jít. Takže my zkusíme teďkon naší první hodinu
herbalologie, nebo... Ty vole. Já a angličtina, ty vole. Užívejte si to. Naštěstí já tam mám rychlé cestování, takže... Rostlinologie. Prosím. Tak jo. Tady máme to... A je tady zase Sebastian. Takový zajímavý, ty vole, že on se nachází úplně všude. A ani si s náma nepromluvil, tyjo. O tom, co se všechno stalo, víte co? Good morning, Professor Garlick. How wonderful it is to see you again, Lenora dear. Oh, here. You'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. How thrilling it is to have everyone back together again. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist is no more afraid of the venomous tentacula than the bouncing bulb. Now then, today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake root. Accio. Let's see if we can't make our fibrous friends a bit more comfortable, shall we? First, let's protect our ears. Now, everyone, grip their mandrake by the tendrils and give it a firm tug. The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Reparo! I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone! Now for our next task, we'll be planting dittany at our potting tables. You can all get started. I need to have a brief word with our new student. Talk to Professor Garlick. OK, jdem si s ní promluvit. I wonder if hippogriffs like Ty jsi tomu teda dala, ty vole, a jsi strašně divná. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. I'll say, nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the Magic Neep. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later. Even with soil, sunlight, and a bit of magic, they will take time to grow. Let's see how to balance my star thistle arrangement. Jo, takže my teď budeme sázet. Budeme se učit sázet. Restorative properties make it a vital ingredient in the Wiggenweld potion, as you all should know from Professor Sharp's class. Tak, co tady všechno máme? Takže máme tady... Tady to je léčivá bylina.
Se zakoupím a zapěstovat květináčích libovolné velikosti. Trvá to 10 minut, je to malá rostlina, tady to je co? Tady to je zase nějaká barevná rostlina, která produkuje listy. Opravdu. Taky lze pěstovat a tady to je na co teda, která produkuje listy konzumované v Merlinově Trials. Já nevím, co je Trials. Sorry, tady to slovíčko neznám. Mellow Sweet Seeds. Semena je něco jako slezový nebo... Ale nevím. Tak, potom tady máme další. To je nějaká kouzelná bylina, nebo magická, která produkuje Springs. Co je Springs? No to je jedno, ale je to na neviditelnost. Ale počkej, my máme, vlastně nám tady ten lektvary je de facto skoro k ničemu, protože my máme vlastně kouzlo neviditelnosti. Takže si asi necháme tady to na to léčení. A bude to trvat 10 minut teda, jo? No, vypadá to, že jo. A co tady píše dál? K této rostlině můžete přidávat hnojivo. Počkej, you can create, jako můžete vytvořit vykouzlením, jakože to hnojivo. Hnojový kompostér. What the fuck? Well done! Once it can be harvested, your destiny will be ready to use in Wiggenweld potion. I'll let Professor Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. You'll find that some plants are better suited to uses outside of a cauldron. The cabbages do get testy without something to chew. Fortunately, I have a dummy for them to gnaw on. Be a dear and let them have a good chomping. Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. Počkej, oni koušou. Okay. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. I'll be showing you the Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there, but you'll lead. Okay, nezdržuj mě, já teda budu si Nice work in Defense Against the Dark Arts, by the way. Excuse me? Your duel with Sebastian! And he's good. Here we are. Home of the Chinese... Go on, grab a few of those cabbages. Just, now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. Jo, takhle se to zapíná teďkon, OK. Tak jsme to nazbírali. A teďkon co? Look at that! They'll chomp on anything they can get their mouths on. Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but... well, imagine that wasn't a dummy. I suppose they could prove useful outside of the greenhouse. Nothing wrong with a bit of backup, even if it is from a cabbage. It's chaos out there. Trolls in Hogsmeade and such. You can't be above throwing a cruciferous vegetable if necessary. Dogweed and deathcap has more of them, if you're keen. Other plants too.
Ones your parents wouldn't plant in the garden. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Tak jo. Tak to je hustý teda. To počkej, já se podívám, co tady všechno máme. Máme tady neviditelný ten, hajzl. Potom je tady ani nevím co. A tady ty ostatní nemáme. OK, a tady mandragora. A to jsem viděl v nějakém videu, v nějakém traileru. Že když ji použijete, tak normálně můžete jakože omráčit nepřátele tím, že vlastně ji vytáhnete z toho kořenáče a nasměřujete ji na nepřátele. Takže jako to bylo docela solidní. To by se mohlo hodit. And with that helpful reminder as to why we should always wear our dragon hide gloves. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Remarkable plants, aren't they? I hope they weren't too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. I'm glad. Herbology is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's everything. Do come by for a chat sometime. I so enjoy checking in with my new students. Tobě energie rozhodně nechybí. Those mandrakes are really relishing their new pots. Only cost me my damned hearing. Tak, tady to ještě není teda hotový. Ale bylo by fajn, kdybychom my nemuseli to mít všechno tak daleko. Takže už se těším, až budeme mít tu místnost nejvyšší potřeby, nebo nějak také se jmenuje. Aspoň teda jako z Harryho Pottera jako. Takže tam budeme mít svoje květináče, budeme tam mít... Já nevím, jestli se mi chce tady na to čekat. Víte co? Čas nás tlačí. Čas nás tlačí. To stejně nemůžu odemknout, ani když jsem neviditelný. Takže bychom na to počkali ještě chvilku. 4 minuty. No tak já teda počkám a střihnu vám to. Tak, už nám to teda konečně teda vyrostlo. Já si to tady pozbírám. Jo, aha. Já myslím, že to úplně zmizí a můžeme zasadit znova, ale ono se to bude obnovovat každých 10 minut. Aha, tak to je dobrý. Tak to jsem neviděl. A já se teda podívám na další věc a to... co to máme? Já se podívám na questy, to bude lepší. Tak, next class. Tak, co to tady máme? Jsou lektvary, OK. Lektvary. Tak na ty klidně půjdu, protože se chci naučit takhle nejvíc ten základ. A ty se nacházejí lektvary někde tady. OK. Asi nejlepší je sem. Would never allow that. It would make him look completely incompetent, which he is. Tak, tady už je to v jednom ohni. Who
Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As fifth years, you will be required to reach new heights of both discipline and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Mr. Takar, can you tell us why this particular potion might come in handy? Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Point for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Please be meticulous when adding powder to your potions. One errant sneeze could be disastrous. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippins, correct? Yes, sir. Good. For the moment, you can find the ingredients you need in my office. But in the future, you'll be expected to provide your own ingredients. Some can be harvested from the plants you grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Tak, musíme teda získat ještě nějaký suroviny, ještě na nějaký obranný lektvar. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? He did say that. He wants me to get more ingredients to brew another potion. Brilliant! You, my friend, have been presented with an extraordinary opportunity. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. Keeps too close an eye on me for comfort. Ugh. But she can't be everywhere. Listen, anyone with a troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. As you'll already be in Sharp's office with his permission, perhaps you could grab it for me. I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Tyhle, co on tady to plánuje? Takže tady je to pírko. OK. A dozvěděli jsme se, že tady ten Weasley, to je vlastně, nebo ta profesorka Weasley, že to je jeho teta. Dobře. A že plánuje něco opravdu zajímavého, velkého, a že mu máme přinést to pírko. OK, tak si uděláme nějaký nový přátelé, anebo uvidíme. Here's the Fwooper feather you wanted. Brilliant! Thank you! This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Edurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished.
No, tak to, na to jsem teda zvědavý. Tak, tak to teda vypadá, když to máme uvařit. Co nám teda chybí? A co máme uvařit? Jo, tady ten. OK. A cože to dělá? Zvyšuje obrany schopnost tomu, kdo ho jako pije. Jo, to je vlastně na to. Rocky skin, to je jakože ta kamenná kůže. OK. Takže jdeme vyrábět tady to. Jo, ono se to vyrábí samo teda, jo. Ježiš, to je nuda. Já si pamatuju, když jsem hrál Harryho Pottera, myslím si, že bylo to Princ dvojí krve, asi tuším. A tam byly daleko zábavnější ty hodiny lektvarů. A ty mě teda jakože bavily hodně. Třeba na čem jsem to hrál? Asi na PlayStation 2 možná? Nebo na 3 se to už hrálo? Ne, asi na 2 tuším. Nejsem si jako jistý. To je jako ono, jo? A co ještě máme? To je asi všechno. And now we add the mallow sweet, and that's odd. What's happening? Wait, it's not supposed to. Get it! Dragon Tongue! What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from Gryffindor. Again. Mr. Weasley did not do this on his own. His accomplice will answer to me as well. I brewed an Adura's potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Mám mu zalhat nebo ne? S těma brýlema. Tyhle. Že ho překvapuje, že jsem si našel jakože ten čas a pomohl jsem Weasleymu způsobit chaos. No, jako... A mám mu říct jako, že je mi to líto. A nebo jakože nevím, jako co ti myslíš. A zkusíme, jako nevím, co říkáš, vůbec nevím. I'm not sure what you're talking about, Professor. You will not earn favor with me by failing to take responsibility for your actions. I suggest you heed my warning. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the advanced nature of this class and the fact you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to remember that you're not a potions master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. OK, hodina u konce. My robes are going to read. Tak jo, to jsme získali teda další, teda dovednost, a to vaření lektvarů. That's the last time I have a potion idea that I took. Tak teďka by mě jenom zajímalo teda, co ještě, jak máme času, ještě zhruba tak nějak 5 minutek, tak se podívám rychle na nějaký quest. Hele, Expelliarmus bychom se mohli naučit. OK, profesor Hackett. Já se podívám, kde to je. To určitě chci se naučit.
Krávočky, nejsem si jistý, asi tady? Já to označený mám. A na té mapě tvé, já se v tom kolikrát sotva vyznám. To taky není ono. Tady to černý je co? To taky není ono. To vypadá, že to je tohle. Tak se na to podíváme, jestli jsme správně. Cože máme dělat? Incendio. No nepřátelé. A kde? Počkej. To někde tady? Ne. To není ono. To se teda nenachází asi ve škole. To je jakože jako... Musíme to získat jako kdekoliv ve světě, asi. Tady to. Že musíme úspěšně se vyhnout nepřátelským útokům. Jo, počkej, to je nějaký rolling, takže to je uhýbání. A sesílání incendio na nepřátele. Počkej, incendio, to je ten ohnivej? Jestli se nemýlím. Incendio. Jo, to je tohle. Incendio. To asi nepomůže. To musí být opravdu na nepřátelé jako někde v boji. Asi i mimo školu možná? Aby jsme se naučili Expelliarmus. A tady můžeme mluvit tady s tou holčinou. Could you remind me how the Daedalian keys work again? When you spot or hear a flying key, you're to follow it back to its cabinet. Inserting it in the lock is the tricky part. I hope you follow some. If you open a cabinet, I'd love to know what you find. No, to nám jenom připomněla, co máme dělat s těma lítajícíma klíčema, takže to vlastně není nic. No, tak počkej. Se podívám ještě na ty questy. Tak a co se tady přesně píše? Takže profesor Hackett, nebo profesorka, nebo jak se jmenuje? Jo, profesorka asi. Chce, abych si procvičil vyhýbání se jako útoků. No. Také chce, abych seslal kouzlo jakože incendio na nepřátele. Co to je? Ale moje mapa by přesto mohla... Aha, takže jako prostě na mapě. A je to tak, že asi takhle označený? Jakože takhle? Koukneme se na mapu. Jestli najdu něco podobného, takže to bude World Map. A to tady jakože nevidím. Teď je co? Dark Arts Battle Arena. Ježišmarja, počkej. Tam je dokonce i Avada Kedavra. A co to přesně je teda? To je něco jako arena? No jako, teď je to tam napsaný, jasně, že arena. Bojujte s vanami nepřátel. V této bitevní aréně odpustit. Tam jsou nějaký neodpustitelný jakože kletby. Crucio,
Imperio, Avada Kedavra, nějaký odstřelovací kletby, Confringo, taky nevím teď, co je. Kromě jedinečných přináší ještě nějaký štítový kouzla. Teďko nevím, jestli to správně chápu, že oni na nás budou to nějak se sijat, my se tomu budeme vyhýbat, nebo nevím ještě teďko, jak to funguje v praxi, ale OK. Tady to jsou nějaký městečka, já jsem potom zjistil, jak je to. Jo, takhle se přepíná na ty prasinky, tyhle, já jsem idiot. To tady musí také přepínat. Škoda, že tady neudělají takhle jako třeba ty 3 jako věci, víte co? A oni jsou tady šipky, jo, už to vidím, tak ono už je to přehledný, dobrý, jenom já jsem idiot. Hodilo by se nám docela koště. Takže jako není tady v nějakém questu nějaký koště už? Já chci konečně už lítat nebo něco. Tady jsou klíče, tady je... Jo, tak já bych asi šel na tady to, protože tady je jakože druhý procvičování těch soubojů. A já mám rád docela ty souboje, takže Hogwarts map. Tak. Půjdeme takhle semka, tady dokonce rychlý cestování hned u toho. A dáme si ještě takhle před koncem ještě nějaký jako zápas. Tak, to by šlo. Future champion coming through. Tak, a my si tady vybereme co? Buď si můžeme procvičit, ale dáme nejdřív na rozehřátí figurínu. Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. Ready? That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Tyva, to asi nedám. Accio, Incendio, Levioso. Ne, dobrý, dáme. Nicely done. Tak, ty co? Jo, počkej, kde jsem měl Incendio? Teď já jsem ho měl dole. Something. Levioso. Accio. Incendio. That's it. Accio. Incendio. Levioso. Accio. Incendio. Já bych to zvládnul rychleji, ale ono, než se mi to nabije, ty kouzla. Wandwork. I'd hate to face you in a duel. Tak, počkej, na co se ptáš? Rovnou už na duel? Okay. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Plus, you'll be even more formidable in crossed wands. Other duelists had better beware. No. Hello, Lucan. Is the final round of crossed wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. Jsme to taky mohli udělat jakože sami. That's the spirit. Tak jo, teďko bude trošičku zábavnější. Protego! Levioso!
Fringo! Stupid one! Incendio! Act like a winner! Don't try experience. Levioso! Descendo! Accio! That's all you've got? Incendio! Hey! Descendo! Stupid one! Incendio! Accio! Incendio! Stupid one! Take Fringo! Stupid one! Protego! Incendio! Levioso! Experience. Some big hits that round. What a victory! You've won the tournament! Hlavně se z toho neposer. Dáme si něco trošičku jakože frajerskýho. That was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honour to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it! You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. No, tak to jsme teda získali i třetí kolo tady toho všeho, všeho super. No a počkej, my to tady můžeme vlastně nacvičovat, tady ty věci. A co se nám tady píše ještě úspěšně se házením a uhýbáním. A to bychom taky mohli nacvičit, ale oni teďkon zmizeli, takže jako máme smůlu. Shame it's over. I was just getting started. No a my to tady teda ukončíme. Takže děkuji moc za sledování, že jste koukali od začátku až do konce. Určitě budu rád za každou podporu, za každý komentář a lajky. Pokud jste ještě nedali odběr, určitě dejte se zvonečkem, aby vám neunikly další moje videa. A uvidíme se teda v dalším videu, tak se zatím mějte a čau čau.